Ahoj, tak vás tam dalšího barského videa. Tentokrát jsem si opět vydal dám Mlodoboleslavsko, kde jsou vlastně zvláště duby a na, na, vápenci, nebo částečně na vápenci. Se podívat, jestli už tady nerostou nějaký třeba vzácný teplomilný druhy především hřibů, ale i další hub. Tak se na to pojďme podívat, co se tady dá všechno najít. No, aby jsme taky tady něco, něco měli z těch vodních rostlin, tak vidíte, že nám tady takhle i kvete stulík žlutý, vidíte, že jsou ty porosty takhle docela souvislí. Tato vodní rostlina roste vlastně na stojatých a mírně tekoucích vodách, především teda v nížinách. Vidíte, že má takový žlutý květy, já to zkusím ještě přiblížit trošičku. Tato rostlina je vlastně v červeném seznamu ohrožených druhů jako LC, teda v tom novém vlastně podle té mezinárodní kategorie, to znamená málo dočený druh a podle vlastně národní kategorie, nebo podle toho vlastně červeného seznamu v roce 2012 jako C4A v druh vyžadující pozornost. ale vidíte, že opravdu jsou to souvislý porost, který se podíváte, tak to tady vlastně takhle zasouje až dozadu. Takže máme tady asi vodní rostrnu z červeného seznamu a to je teda stůlík žlutý. No a pod doby v teplejších oblastech se taky můžeme setkat s kozákem dobovým, tady ten je skoro úplně a vlastně ta báze střední úplně skoro rozežraná, tam je opět tenká, takže někdo si tady pochutnával na něm. zoboďme ho pojďme ukázat, teď jsme si ho vůbec neukazovali nikdy. Tak si ukážeme po dubovího. dobovýho. Ukážeme si detail klobouk vidíte, že má takový žlutý klobouk. Pory jsou žlutý, což je důležitý poznávací znak, protože vlastně jediný z těch kozáků má žlutý pory. Třeba vidíte, že je taky taková trošku nažloutlá a tento kozák vlastně po poranění červená až černá. Kozák dubový v České republice spíše roztrušeně zácně, pouze lokálně hodnější druh, třeba v Polabí, tam může být hojnější, ale jinak je to druh zácnější, který třeba i v nějakých oblastech může chybět, právě díky tomu, že roste v teplejších oblastech pod duby. Je teda veden v červeném seznamu orožený druh jako zranitelný druh. Je teda samozřejmě jedlý jako ostatní kozáci a právě lidech občas může trošičku budit emoce, jestli teda je sbírat nebo ne, jako třeba u nebo třeba křemenáče smrkovýho, a já samozřejmě sbírat nebudu, pokud tady nedu další, tak je to určitě nechám. Ale co se týče záměny, tak les vlastně je podobný jako a který má, nemá ale žlutý pory a ten klobouk má častokrát takový dost takový jamkatej, to vypadá, když jste přistáli na měsíci občas. A ten je samozřejmě taky jedlý. Takže jsem rád, že mám tady aspoň takový lehce vzácnější nález, nebo trošku vzácnější by se dalo říct. Takže kozák dubový, který je teda v červeném seznamu orožený druhů, jako zranitelný druh. Tak tady je to úplný kozáci dubový, tak já doufám, že se podaří nějaký fotogenictější, no bylo by to fajn, takže tady máme takový, takový dva pidižvíky. No a pod duby v, právě v teplejších oblastech se můžeme celkem dost hodně setkat i s rybem plstnatým, jak se ho ukázat. Řip je samozřejmě jedlej, každopádně někdy jsou ty plodnice sedit po jednou formu, takže pozor na to. Ukážím si detail klobouku, vidíte, že má takový klobouk se žlutými tóny, ale ten klobouk může být variabilní. Vidíte, že ty pory jsou žlutý, můžou být skoro takový svítivě nebo zářivě žlutý. A tření je trošku nažloutlá, nebo taková byla ona tady vidíte, že je trošku síťka. Řip dobový roste hojně v nižších a středních polohách, především pod duby. Pozná se taky díky tomu, že ta dužina je žlutá, takže potom si ukážeme řez. Tento řip je jedlý, každopádně některé ty plodnice jsou sedí po do formu, když si čuchneme. Tak v tomto případě ne, ale některé ty plodnice jsou cítí, takže je pozor na to při sběru. Podobný je řip vlastně osmahlý, který jsme našli nedávno v jízerkách, který se ve středních a vyšších polohách, častokrát pod jehličnany. ten vlastně má tu dužinu bílou, takže ukážeme si řez a ukážeme si teda žlutou dužinu. Potom vlastně v teplejších oblastech ještě vlastně na, pískov, na nějakých pískovcových podložích roste ještě hřib zlatokořený, který má takový, má vlastně to takový dožnuta. Takže se ještě ukážeme tedy řez. No a když se podíváte, tak vidíte, že ta důžina je taková nažloutlá, snad to zabere kamera, že není bílá jako u toho hřiba osmahlýho, takže máme tady hřib plstnatý. No a podívejte se, co to tady máme. Tak máme tady ryby satany, tak to určitě je nález, který potěšil tento zácnější ryb, takže si ho určitě ukážeme v detailu. Samozřejmě nebudu trhat, ale určitě si ukážeme, takže paráda. Tak si ukážeme tady tu skupinku. Uh, už jsem se koukal, jsou červený pory, ale ani to není potřeba, protože to ten pach po páchnoucím zelí, nebo jak to nazvat, opravdu je cítit až sem, takže ani ty červený pory nejsou potřeba. Takže hřib satan u nás roste poměrně vzácně, především po na vápencovém podloží. Pozná se díky vlastně klobouku, který je takový šedej. V drtí většině případů bez nějakých červených tónů, ale tuším, že vzácně se taky může objevit. Tření většinou bez sítky, když ta síťka se tam taky může objevit a hlavně samozřejmě důležitý poznávací znaky vlastně u starších plodnic pach po vlastně zkaženým zelí, takže takhle se dá poznat. Tento hřib je v červeném seznamu urožený druh jako zranitelný druh, takže určitě nález, potěšil, dále tedy je potřeba dát si pozor, že je pruce jedovatý, takže i malý kousek nedovařený, může způsobit žaludiční potíže. A samozřejmě hlavně teda i jsou tam další látky, takže kdyby se čirou náhodou někomu podařilo hřib ten opravdu precizně, 100% teplně upravit, tak skutečně ještě tam jsou další, další látky, které jsou nežádoucí. Co se týče záměny, takhle vlastně se podobný je hřib Legalové, který roste na obdobných stanovištích, ten má častokrát do červeného červen nebo klobouk, ten má vlastně častokrát v horní části třeba síťku, anebo potom vlastně vzácný hřib Nachový, který taky má červený klobouk nebo taky jednu většinou a ten má takovou více kontrastní síťku. Tady ty hřib satány podle pachu a jsem rád, že teda mám tady tento vzácnější hřib, takže paráda. No a v dubohabražinách na vápenci, nebo třeba v bučinách na vápenci, se taky můžeme setkat, jsou to orchidy, už teda samozřejmě suchá. Jedná se o hlísník hnízdák, což je jedna z těch běžnějších orchidejí, ale v červeném seznamu je, tady takhle ještě roste další. Tak si pojďme se ukázat detail tady ty orchidej. Když si ukážeme takhle detail, nebo respektive celou rostlinu, potom si ukážeme v det, detailu ještě, takže hlísní hnízdák je orchidej, která vlastně nedokáže, nedokáže vytvořit fotosyntézu, takže vlastně živiny sbírá z v zemi. Tento hlísník vlastně nebo hnízdák roste na vápencové podloží většinou, což jsou vlastně nějaký vápnomilné bučiny nebo tady jsou nebo třeba dubo, dubohabražiny. Co se týče výskytu, roste roztroušeně možná místy až hojněji, není, je to spíše jedna z těch hodnějších orchidej, byť teda není nejhodnější, asi kruštík širokolistý pravý, nebo prodáček vejčitý budou hodnější, ale přece jenom patří k těm hodnějším orchidejím. Je teda veden v červeném seznam ohrožený druh jako téměř ohrožený, ohrožený druh a podle vlastně národní kategorie jako C4A jako vlastně zácnější druh vyžadující pozornost, takže se ještě ukážeme detail. No a takhle se ještě ukážeme detail, takže Máme tady takhle hlístní hnízdák. Konec natáčím na místě, to z toho důvodu, že jsem se potřeboval uvěřit rostlinu, takže super rozhodně potěšil hřib satán a jsem rád, že vlastně mám tady další teplomlnější druh, právě celkem zácný, takže ten určitě potěšil. Taky samozřejmě jako zák dubový, byť teda samozřejmě místy je to místy je hodnější. No a z rostlin potěšila vodní rostlina stulí žlutý, která je zase v červeném seznamu ohrožených druhů rostlin. Takže pokud se vám video líbilo, určitě budu dát, pokusy si uvidíme příště, zase třeba z nějaký jiný lokality a vám přehoď najdete nějaký houby. Tak si mějte, ahoj.